abychom měli další soutěže, rozdávali si další sladké odměny. Máme ještě spoustu krásných písniček, dojde jen do zpěvácké písničky, zahrajeme si Sochy. Čeká nás toho moc, moc a moc, ale teď krásná princovská, princeznovská, jestli to bude. Znáš nějakou hvězdu? Máš tady synoční princezna. Znáš jakoukoliv hvězdu? Byl princ a? Večernice. Správně, výborně. Tak, ty máš taky lepky, prosím tě. Těžká otázka. Jak se jmenuje člověk, který řídí loď? Není to kapitán, ale je u kormidla. Jak se jmenuje člověk, který stojí u kormidla a řídí loď? Kormidelník. Já mě napusu, umíš to? Ano, počkej, já ti na mikrofon, ještě jednou. Slyšeli jste to všichni, přátelé, pravý nefalšovaný indián. Tak ty mi řekni, jak se jmenuje tenhle chlapeček, jak se jmenuje? Jak? Laďa, aha, já jsem jenom nahluchlý, no to říkala správně. Jak se jmenuje tato holčička? Janička. Janička, je to správně, maminky, takže dostáváte odměnu. Zkrátíme, nebojte, pojď za mnou. Kdo ti vyrobil tady, ona je Díla Amálka, nebo kdo je? Co je to za Dílu, maminko? Co si za masku? Amálka, já jsem to poznal. Co to tady máš, jo? Kuchtička, dostal jsi mě do něj do tady slečna. Slečno, jakou barvu máš ve vlasech?